Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector. Přeji vám krásný štědrý večer a vítejte u vánočního Cold Breaku. Toto video je přetočené, nebojte, než jsem na štědrý večer ve své kanceláři, ale přijde mi fajn vždycky zveřejnit prosincový Gold Break, což je Groove Break pro naše Gold uživatele, zveřejnit takhle na štědrý den večer. A ještě malé překvapení, si nechávám vždycky to, jaký box budeme otevírat. Gold Break je samozřejmě Groove Break pro Gold uživatele, není součástí Gold účtu, ale losujeme ze všech Gold uživatelů těch počet pozic, kolik je týmů v dané sérii. A co za sérii si otevřeme dneska? Jsou to Topps Chrome 2022-2023 Hobby. Tenhle box jsem koupil již dříve a za nějaké 4000, teď už ta cena je skoro dvojnásobná a sání se špatně. A samozřejmě bylo to tím boomem kolem Chrome karet. Co je na této sérii lákavé, čeká nás 24 balíčků po 4 kartách a samozřejmě nejzajímavější jsou refraktorky. Jak můžete vidět, na obalu je Patrick Roy a Topps měli rádi reprinty, takže se dočkáme reprintů Patricka Roye. A tyto reprinty bychom měli mít celkem 4, protože jsou 1:6 plus 1:24 je refraktor varianta. Existují i podepsané varianty těchto reprintů, nicméně to vkládání je docela vysoké. Pokud by se něco takového podařilo, bylo by to skvělé. Dále série nabízí nováčkovské karty, ty jsou 1:3 a můžeme na nich najít zajímavá jména jako jedničku draftu Ricka Nashe, Jay Bowmistra, Henrika Zetterberga nebo Aleše Hemského. Refraktor karty jsou potom vkládány 1:6, nováci 1:12, takže šance na několik refraktorek je tam opravdu příjemná, plus tady v této sérii jsou i limitované refraktor parálky. Jsou to Black Refraktor, mají vlastně černý okraj a jsou limitované do 100. Ty jsou 1:20. Pokud by se podařilo dobré jméno na této parálce, bylo by to super. Jak jsem říkal, video je přetočené a využil jsem toho, že jsem tady měl návštěvu a to Honzu Zejbala, který se mnou box otevíral. Honza poprvé natáčel na tuto novou kameru, takže jsme malinko bojovali s kompozicí obrazu a občas nám karty ulítly někde do boku, ale vidět by mělo jít všechno. Nebudu už dále zdržovat a užijte si vánoční Gold Break. Tak, krásný štědrý večer, já vás vítám u vánočního Gold Breaku. Mám tu speciální hosta, samozřejmě break je předtočený, takže tu není se mnou na štědrý den v práci, ale vítám tu Honzu Zejbala. Ahoj, krásné Vánoce všem. A my se podíváme teda, co jsme si pro vás připravili. Jsou to tyhle Topps Chrome, už ten obal na mě působí skvěle, takže doufám, že i ty karty budou fajn. Působí to až trochu vánočně, dárkové balení. Tak se na tuhle raritku, kterou tady taky už nějakou dobu schovávám, podíváme. Co tam můžeme najít, Matěj? To jsem všechno řekl. To nevadí. Co tam chceme najít? Co tam chceme najít, ano. Chceme tam najít podpis Patricka Roye. To je jenom ty reprinty, tam samozřejmě poměr vkládání velký. Ale kdokoliv z těch lepších jmen na refraktorce bude fajn, podle mě. Asi nemusíš úplně. Uděláme retail balení. Krásný. Mají to krásný. Checklist v papírové podobě. Tak. Musíme rozbalovat na kameru v tomto případě. I když nevím, kdo by nás podezíral, že takovýhle balíčky tady máme více. Tak ty jsou teda pěkně prohlé. Si je doma slisujte, ale důležité, že nich jsou slepené. Takže Brad Hall, Nikita Alexejev, Alexej Smirnov, rookie card, každá karta naopak a Doug Gilmour za Montreal. Tak já mám tady Mike Dunhama. Eddie Belfort za Toronto, Pierre-Marc Bouchard a J.P. Dumont. Můžeš klidně asi to budeme dávat blíž k té kamaře, to za středek. Pokusím na to nepatlat. Manny Fernandez, to jsem až moc nahoře. Marc Messier, máme první refraktor a je to polský útočník. Mariusz Čerkavský, Montreal,
a Sean Bark. Tak. A, takhle. Peter Bondra. Tommy Salo. Refraktor. Dobrá. To je Gary Roberts. A Marty Turco. A to je Black Refraktor do té stovky, když jsme mohli nějaké pěkné narchytit, to bylo skvělý. Bill Guerin, tady máme Rookie Refraktor je Chuck Kovyasu, a tady máme speciální insert Topps OPG uložený do Chrome. Jediné, co jsem řešil, jak my poznáme, že to vlastně, kdybychom tuhle kartu dostali, tak je to podle mě OPG a nepoznáme, že vyšla v Chrome. Myslím, je to tak, stejná, no. jak vlastně opíšu. Možná tím, že bude prohnutá a tady a Martin Straka. Tak já budu mít trošku z českých dluhů hájů, takže rodím Verbata. Josef Teodor úplně ne, ale polský útočník ještě jednou, Mario Čerkavský a Rostislav Plesla. Ještě starý do Kolumbusu. Hrozně si pamatuju, když to začínal ten kruh. No to jo. Ted Bertelsi, Arthur z Irbe, Chuck Kovyasu další rookie karta, další duha, takže Čerkavský a Kovyasu úplně není to, co bychom hledali. A Martin Havlát za Ottawu. Tak. Joe Newendijk, tady má, vypadá to na reprint. A tohle je jedna na box, je to vlastně ještě refraktor varianta. Takže refraktor, Patrick Roy reprint. Patrick Roy reprint, refraktor. Tuhle kartu jsem měl, tu v dětství mi přišla strašně fajn. Ne, tuhle reprintku a tu základní. A tohle je hodně dobrý, to je ruký. Ale ženský ruký a Felix Potvin za Los Angeles. Tak to byl hodně dobrý balíček. Hezký. Ta reprint karta vypadá moc pěkně. Všichni si pamatujeme ty papírové topsky, ale v tomto moderním je to lepší. Gary Roberts, Sergej Gončar, Alexander Svitov, další z těch zajímavých nováčků v té době, a Zygmunt Pálfy. Tak, Milé Hnilička, Luke Robitaille, Alexander Frolov, pardon. Rookie karta a Petr Forsberg. Hezký jména. Závěr si mi, to bych chtěl refraktorku třeba. Ale problém kolikrát, dívejte, s tím centrováním. Že tady je to strašně... Jo, hrozně nahoře je to. Hrozně nahoře, úzký. To pak je i u těch refraktorek. Těch letech. Takže tohle pána bychom třeba chtěli na refraktorce. Mario Lemieux, Craig Conroy a máme refraktorku Andrewa Bruneta. Já si myslím, že hodně men bychom chtěli na refraktoru, no. To je ještě pořád roční, hodně silný ročník pořád ještě. Tak, já budu mít asi tu paralelku. Je to, takže tady máme zatím Hrovku, Scott Harnell. Tady je Stephen Weiss, Prospects. Black Refraktor, je to limit 100, 36/100. Refraktor to by Salo, tady máme hezký, řadovku, to je hezčí, a Sergej Fyodorov. Hmm. Takže první limitovaná karta. Nenašel jsem nikde, že by byly garantované. No což jsme taky zvyklí. Je Alex Tanguy, Pavel Datsyuk. Je Marian Gábory, když už jsem to podkryl, ale ještě tam mám jednu kartu. A to je... Reprint! Patrick Roy. Čím starší, tím lepší. Tohle je... Tuším 86-87. Je to limit 25... Nebo to není, to je vlastně jenom řadová karta. 15. karta. Jo. Oni tam mají více variant, pak mají vlastně Topps a OPG ještě. Vlastně karta vypadá stejně, má logo jiného výrobce. Předovky, Chris Kolanos, pardon,
Zkusíš trochu víc ke mně. Jo, Michael York. A tohle to je to opičí, to je vlastně ten speciální insertka, Chris Drury. To je někde zaskládal. Brian McCabe na řadovce. Je trošku bojuju s tou pozicí těch karet, jo? Na tu kameru. Matt Sandin, Evgeny Nabokov, další poupíči je teďka Bill Guerin a Alexej Žamnov. Saku Koivu, Robert Lang, Jabu Biumeister a Owen Nolan. Mám trochu blíž k tobě asi, když to... To mám trošku dál, teda musím říct, no. Já mám balíčky tady. Abych se nenatahoval právě. Tak pojďme nějakou parádu. Kaj Chabibulin, Curtis Joseph. A Rick Nash rookie. Si myslím, že je fajn. V té době to bylo určitě lepší. Takže říkneš. A Sergej Samsonov. Tak, já to mám. Jaromír Jágr za Washington, Glenn Murray, Boston, Stu Barnes za Buffalo a další reprint, Patrick Roy. Tohleto je sezóna 87-88. Řadová karta 16. Řadová, jo? No, jakoby postupně označená. Olaf Kelcik, Stephen Weiss a další reprint. A to je právě ten rozdíl, že na jednom máte vlastně TOPS a na jednom OPG. Tyhle ten reprint vypadá jednak u šesti. Weiss, Kelcik a ještě Mike Ritchie. Tak. Já tady mám Curtis Joseph. Jo, to je zase Topska. A to je Topska a nějaká tvrdší. Jo, tam jsou dvě, pardon. Scott Stevens. Scott Stevens se nehodně to dej, no. Joshlin Thibault a Derek Norris. A reklama na Etops. Série Etops, když si neznáte, tak je předchůdce. Steve Eiderman, Jeff Friesen a Etops s Jeromem Jihlou. Já mám s někým jiným, mám, můžeme udělat sérii ještě. Poznáš toho hráče, co tam je? To je Matsundin, jo. Ve stíl zakrýto jméno. Ed Belfour na Tops a třeba Martin Brodeur, kdyby byl na refraktorce. Konečně pořádný jméno. Ten kdyby byl na refraktorce, by byl skvělý. Scott Hartnell, refraktor Pierre-Marc Bouchard. A to je roky karta Bouchard, ano. Tady má ještě 46. Tady máme, to je reprint a ještě to black. Ne, to je jenom reprint. Jenom už je to jako chrupka. Reprint a to je 2021. Verze. Jason Arnott ještě za Dallas. Poslední dva balíčky, Pierre Turgeron, Jeff O'Neill, Etops s Martinem Brodeurem. Toho neznám. A Robert Lang na Tops. A Rob Brindamour. Tak. Poslední balíček. Dan Kutier, řadovka, Artur Irbe, řadovka, Jitov s Patrickem Noa a Jeff Friesen, poslední karta, trošku přilepná malinko, Jean Sebastian Žiger. Tak. No, nebylo to úplně zlý, ale
žádné lepší jméno se na těch refraktor nekonalo. Ten jeden Patrick Roa, tam je garantovaný. Na těch 24 balíčků jedna vlastně reprint refraktor. Tohle je docela zvláštní, sám se ještě podívám, že jsem to viděl v nějakém breaku. Sám se podívám, jestli je nějaký rozdíl mezi těma skutečnýma TOPS a UPG, co vychází samostatně, nebo jsou to prostě ty karty vložený do Chrome. No, protože na těch kartách není napsáno nic jiného, takže si myslím, že to prostě je ta série jenom vložená. Za mě to tady vyskládal Marat Brankáře. Jo, tady byl ještě ten Freeze, byl tam TOPS i UPG. A jediná limitovaná karta bohužel byl Stephen Weiss. A ne, že by to byl špatný hráč, ale určitě bychom našli lepší jméno, které by šlo na tohle. A refraktorky Tommy Salo, Kerry Roberts, Jacobus Juroky, Brunet a Čerkovský, ještě tady byl Pierre-Marc Bouchard Roky, takže dva nováčci. Tak z těch nováčků mohlo být lepší. Ale Žemský na nováčkovské kartě Rick Nash, a pro tam i Frolov a Svitov a podobně. A ten Patrick Roa je krásný. To už ale stejně ten člověk, který si vylosoval vlastně Montreal nebo Colorado, už jenom čekal, jestli to bude právě, který z těch dvou týmů to bude. Tak jo, Honzo, já děkuji za krásný štědrý večer, teda tady pár dní před Vánoce. Já děkuji za pozvání. A zase někdy, no. Takže my se uvidíme až v novém roce. Takže začneme pak pátou sezónu našeho vysílání. Ahoj. Ahoj. Tak to byly Top Scrum. Nebylo to úplně špatné, samozřejmě mohlo tam být něco lepšího na těch refraktorkách. Patrick Roa nechyběl a série to byla pěkná. Důležité, že karty nebyly poškozené. A tu máme tady poslední video tohoto roku. Já bych vám chtěl poděkovat za vaši přízeň, za vaše komentáře, lajky a hlavně odběry. A doufám, že tu tisícovku příští rok dáme. To je předsevzetí pro nás, už nám moc nezbývá. Pokud ještě nemáte odběr, tak jej dejte. A my si dáme soutěž, která právě je spjata s tím odběrem, takže pokud budete odběratel, můžete soutěžit každý měsíc o jeden box, tento měsíc soutěžím opět o ClearCut a kromě toho, že musíte jste odběratelem, tak ještě odpovídáte na otázku v každém videu, nebo spíš na takový dotaz, který se teďka zobrazí na obrazovce. Já budu se na vás těšit v páté sezóně našeho vysílání a tudíž v lednu uvidíme, jak rychle se mi to podaří připravit. Sám se těším docela dost a právě mám už předchystané nějaké videa, které bych tam chtěl zveřejnit s novou grafikou. Mějte se krásně a užívejte svátku. Ahoj!